Lidi, nevadí, že jsem tady nebyla. Jdeme si prostě otevřít všechny ty dny, které jsem zmeškala. Jo, pro vás to dělám, jo, pro vás. Takže já jsem si tady rozbalovala ten první den, jo. Můžete se podívat, abych nepodváděla. Tak jo. Doufám, že jste to viděli. A jdeme si otevřít do 6. Jo, do 6 jdeme otevřít. Tak jo, druhý den. Třetí den. Ne, počkej, 5. den. Včera to bylo, takže... Jo, a napište do komentářů, co jste dostali od Mikuláše, ale kdybych ten komentář omylem neměla, tak dejte like, pokud jste dostali něco pokud jste dostali uhlí a dejte odběr, pokud jste dostali něco dobrýho. Tak jo. Třetí. To tady zakecávám. 6. No. 7. ne, to bude zítra. Jo. Co ještě? Tady mám. Lidi, já to tady trošku pohledám, abych nestrácela čas a pak vám to zase jako pustím, jo? Lidi, já si myslím, že to už mám, takže jdeme si to tady zkontrolovat. A druhý den napadlo. Co napadlo? What? A počkat, to tam vůbec nebylo. Lidi. No to je jeden. Tak další bude 3. den. Kde jsem ten prčec měla? Tak. A prosím, tam je něco dobrýho. Proč jsou tam... Oni jsou tam 2? To nevadí. No dobrý. 4. den. To bylo... No, tady. Doprčic. Pardon. Dobře. Tak. Počkej. Kinder čokoládka. Pardon. My máme už ale málo času, takže... Kinder vajíčko! Konečně! Jsme dostali Kinder vajíčko. Jo, a my jsme v tom prvním... Počkej, ještě 6. den tady. My jsme v tom prvním dnu dostali hračku, ale tu vám pak ukážeme. Lidi, kdybyste se ještě chtěli podívat, co jsem dostala minule, tak tady toto, prostě perníčka na snowboardu a to je všechno. Dostali jsme toto, všechno a toto nevím.